Pavel Brus, hlavní trenér domácího týmu Vítkovic. Pavle, druhý zápas proti finskému mistrovi, jak hodnotíte dnešní utkání? Tak v porovnání s tím včerečkem nebe a noc, respektive s těma Finama se v porovnání s těma Švedama dá zahrát mnohem lépe. Já jsem rád, že jsme si sebrali, že jsme to odjezdili, že jsme ukázali, že si prostě můžeme zahrát vyrovnanou partii. Samozřejmě ta zkušenost na té straně toho klasiku je obrovská. Ty góly, co jsme dostali, tak tam byly nějaké zaváhání malinkaté, tam metr vedle, tam někde o kousíček později. Bohužel nám v lize tohle to nikdo nezpůsobí, že by nás takhle jako dvakrát, třikrát dotočil. Takže my na to nejsme zvyklí a pak z toho samozřejmě tady na takové úrovni už padají góly. Každopádně pochvala pro kluky, že se dali dokupy po tak náročném zápase jako včera, hlavně psychicky náročném. A zase no, prostě takové, to jsou takové ty omílané písničky, tam 6-5 mohl padnout gól, nějaký break, Haj už šel první třetině sám na golmana. Jako v takovém zápase to musíme trefit, abychom udělali vítězství. Jo. Dneska nám to nevyšlo, ale hodně situací dobrých. Jako za mě po tom včerejšku mnohem lepší, Souča bravurní, obrana fungovala, kluci se sebrali. A včera ta Storeta, to, co předvedla, tak ona nás nepodcenila. No. Já jsem se na to včera večer ještě jednou díval a oni šli prostě celý zápas naplno, jo. Tak jak většinou někdy oni si tak spočnou. Tak včera v plné sestavě a jeli prostě krev, jo, což a my jsme nedali a z toho byl pak taková holomajzna. Dneska jsme zabrali a byl z toho mnohem pěknější zápas. Skoda, že jsme to na konci nezdramatizovali, byly nějaké šance, ale pořád mladý tým, no. Zeptám se opět na tip, i když to nemusí být přesný výsledek, jak vidíte finálové utkání? To je vždycky špatně, jako jo. Jako za mě ta Storveta je prostě někde jinde. Jo? Wheeler včera převedl perfektní obranu, ale přes toho, jako to, co tam Gustafsson, Ruud a Nils Berth, ten rozdíl, který vyrobí, tak si myslím, že to rozhodne, no, v těch klíčových momentech. Zase si tipnu přesně, ale zase se netrefím. 5-2 pro Storvetu. Dobře, já moc děkuji za rozhovor. Jo, pěkný den, děkuji.